Jsem čekal. S tím bude hrát, aby to bylo spravedlivý. My jsme zatím ty cedule nalepili tady podle pořadí, jak jste se přišli registrovat. Tak pojďte prosím někdo za každý tým, abyste si vylosovali čísla. A ty čísla budeme losovat, aby to bylo spravedlivý, tak první, kdo se přišel nahlásit, tak to byl zástupce Verze, Milpolu, Houbiček, Hafanů, Nebesáků, Žraloků, Beko a Tigrů. Takže prosím, zástupce Verze, doufám, že to není prázdná taška, vyberte jedno číslo. Tak. 8, takže Verze 8. 8, já si vezmu tady tušku a my to tady napíšu. Takže Verzi píšu číslo 8. Tak, druhý zástupce Milpolu. Tak prosím, vyberať mi jedno číslo. Devět nebo 6, tak vyber si, který číslo chceš, tak je to 6. Takže 6. Tak, další se přišli registrovat houbičky. Tak prosím, někdo houbiček. Tak, jedno číslo si vezmi. Předpokládám, že to nebude 8 ani 6. Je to něco mezi, to znamená 7, takže houbičky budou mít v rámci rozlosování 7. Tak, další prosím zástupce Hafanů. Tašky, prosím. Tak, je to 3. Hafani budou nastupovat podle rozpisu číslem 3. A další prosím Nebesáky. Tak, nabídni si na číslo, prosím. Je to 5, za 5. Poprosím zástupce Žraloků. Vyber si prosím jedno číslo. Tak, Žraloci budou mít v rozpisu číslo 4. Prosím zástupce Beka. Vždycky znamená 4. zápas. Beko je 1 pro tento rok a formálně, aby to bylo všechno v pořádku, všechny pravidla naplnění. Tak, číslo 2. Bylo to v pořádku, nebylo žádný 2x1 nebo 3x6 a tak dále. Takže 1 je Beko a Tigry jsou 2. Jo, když tak po nějaký výměně se můžete dostřídat. Můžeme začít tak, že každý ten set se bude začínat jeden, takže začneme tady od Borovice. Takže první bude podávat Verze, prosím. Točíme zpravidla podle hodinových hříček. Jedna 0 pro Verzi. Je 3 z pohledu Hubiček. Out, bod pro
Dobře, hrajeme dál. Do Probeko. Do Probeko. Do Pročelovky. 5-6 z pohledu Žiralantů. Do Probeko. 7-5 z pohledu Beka. Pozor u nás! Do Pročelovky. Se dávají ceny, jo. Tak to děkujeme ti. Paráda. Ano, jsou to hodnotné ceny. Čím je to pořadí výslední lepší, tak tím je ta cena bude hodnotnější. Je tady tříděný odpad, kdybyste potřebovali igelity, patří do žlutého, papíry patří do modrého. Tak, na krásném 7. místě máme tým, který jsme tady rádi určitě viděli a měl takovou výhodu proti ostatním, protože tady měl nejvíc fanoušků, nejvíc byli slyšet. Divadlo, verze! Protože ty fanoušci toho týmu, tak je to trošku nespravedlivý, protože oni jsou normálně školení na to, na hlasivky. Určitě to trénovali, zatímco normální lidi prostě makají, tak oni trénují hlasivky, aby mohli povzbuzovat svůj tým. Takže na krásném 7. místě je tým Verze. Oni vám donesou cenu. Gratuluju moc. Děkuju. Děkujeme za účast. My taky děkujeme. Taky všechno. Organizační výbor má dárky pro každého. Tak. A na krásném 6. místě. Na krásném 6. místě je takový tým hodně organizační tady těch záležitostí, které se odehrávají v Mladovicích. Je to tým Tigrů. Pro Ivetu Hladku jako sestry zakladatelky. Jinak pro vás, kdo neznáte, tak tady za tým nastupoval Zbyněk, já a holky jsou vlastně, my jsme bratranci, sestřenice, takže máme stejný vztah, jenom abyste pochopili, kdo to je, protože kdo se tady mladší, tak si nepamatuje, nebo kratší dobu. Tak a teď, abych pokračoval, ten tým se jmenuje Hafani, protože vždycky tam štěká několik hafanů na dvoře. Velká gratulace. Gratuluji. Vyhrál první místo a získal titulní pohár. Takže velká gratulace a ještě jednou potlesk prosím pro Hafany. Tak. A na prvním místě je taky tým, který hodně dlouho se podílí tady na organizaci tohoto turnaje, vždycky sežene nějaký zajímavý ceny. A dneska teda byl těžký voříšek pro všechny. Dívám se na ten výsledek. Jediný, kdo mu trošičku dokázal ukousnout nějaký výsledky, tak byli Hafani, který mu vzal jeden set. A to je tým Beko! Vítězství po tak dlouhé době, ale jste dobrý, takže
Takže tenhle a tenhle můžete vyhrát příští rok. Ten je putovní. Musí třikrát. Ten se musí vrátit. Ano, ten pohár, který je ten který má tu pokličku, aby tam kotlí nápoj nedostali nebo něco dobrýho, nebo lítávají, nebo kusovají mouky, tak to je putovní pohár a kdo vyhraje 3krát za sebou, tak ten si ho může nechat na památku. A myslím si, že ty 3 putovní tak jsou u tigrů, jsou u nebesáků, jsou u hafanů z loňského roku, takže to, když budete mít sílu a energii, tak to můžete příští rok vyfouknout, aby mu náhodou nezůstal doma na klipce. Tak a teď zatleskáme vítězí tady toho turnaje. A určitě, protože to je hezký, jakoby, my si to budeme pamatovat, a já jsem si třeba nepamatoval a omlouvám se, trošku jsem poškodil tím verzi, že jsem si nepamatoval, když jsem měl papír a psal jsem výsledek úplně jinému týmu, omlouvám se, že jsem nepol... Já se přiznávám, protože to je pravda. To byl jenom Melpol, to nevadí. A to byl Melpol, naštěstí Melpol se přiznal, protože by to nebylo čestný. Tak je důležité si ty věci připomínat, aby to buď dobře zapsaný, nebo dobře vyfotografovaný. Takže teďka, aby jsme poděkovali kronikáři Mladovic, Pepovi Dvořákovi. Takže velký potlesk všem, kdo pak si může podívat na historický první turnaje a události, které se jenom dějou. Pepo, moc vám díky. Děkuji taky. Díky moc. Děkuju. To je tvoje. Opravdu. To je Pojď sem, zatočná. To bylo písá pohorou. Počkej, to neschůj. Tak vám doma nedostanu opáku, Děkuju. Tak, to si myslím, že je asi všechno. Tak mi naznačí, jestli to všechno dneska a pokračuje ona zábava, nebo je tam něco ještě, chtěl bys něco říct? Já se zeptám vítěze, jak to hodnotíš ten turnaj? Jako každý rok perfektně připravený a konečně se nám to povedlo, ale byl to boj a díky všem. A pěkně se to prášilo od těch nohou, to teda bylo pořádně, to byla taková vitřice, to vypadalo jak pouštní bouře. Jako slabší jsem tady dneska viděl jako rozhodčí, ale v pohodě. To je v pohodě, rozhodčí si nepamatuje jednak a jednak taky blbě vidí, takže spolehám na to, že se přiznáte k tomu, když byla nějaká čára nebo ne. A potom samozřejmě, protože ten turnaj začínal ráno v 9 hodin a určitě byste tady neseděli nebo nebyli z toho mít tolik energie, abyste dohrávali ty poslední zápasy. Bylo zajímavé, že některé týmy se vylepšovaly, někteří se horšili, protože jim ta energie docházela. Ale ty, co chodili tady do boudy a občerstvovali se tady v naší boudě s našima královnama boudy, takže velký potlesk za občerstvou, za naší boudu, za naše bistro bouda. Velký potlesk. Kde to neskajte teďka? Co na co si? Tady Iveta. Iveta je sestra zakladatelka, když si to nevěděli. Protože jsem dostal úkol, abych na to nezapomněl, protože já zapomínám spoustu věcí, které tady nemám napsaný zrovna. Takže děkujeme Ivetě. Iveta, přišla potleskejte ještě jednou, protože už to slyší. A ještě by nám máte někdo něco připomenout? Ne, super, tak jo. Přátelé, užijte si zbytek dne a těšte se na příští rok na další ročník. Taky se těším. Ahoj, pěkný den.